Jak je to možné?
sedne. Nebo... To je zajíš to funguje ten dabení. Co je to sakra za místo? Já už jim to zaujímu. Někde, že nemají kvíku. Já, ale je to lepá hodina. Nezepší. Moje hlava. Byl to sen. Musí být těmi prášky. Aha. Nebo to... Když má jeba, že? Nebo se vyjádřím. Co informace... Aha. Teď mám baterku. Možná já jsem vyzlatné. A to je toho gohy. Okay. Zajím, že... Takže... Jestli tak nic nejde. Singly jsou? Skřím penálku, které neznám, nebudu se toho lidi dotýkat. OK, my jsme v každé místnosti. Doktor, začínám. Kolik lidí potřebují týč? Kuchyně, a ta kuchyně je otevřená. Okay. Podá se nejdečí, jde mi asi jasný scénu. A ne... To je zajímavé, že se to jako sítí. Jedinice, asi funguje. To nůž jsem. Nůž to má nějaký skáček. No main. Nikdo myslí, že jsem to zabil. A jde po jako, ne, to je měď. Co já si myslím, že to je nic. Kancelář ředitel. Ta je otevřená? Výbry. Kde je spisek? Ne? To je nic. Můžu se zase. Dobře. Radši nic. Byl to z hlasovky. Ten pozornil. Dobře, jdeme dál. Já už si učím, protože bazénu. To je ne. Co tohle je za místo? Tohle nepak sen, jo. Věcně, ale... Nevím, co to je, ale... Asi... Je to zbytné. Okay, to je vždycky šok.
Chápu. Chápu, jak je naštvý smrt asi. On je tady. No, on tady. Je to třeba takový jako gays mod? To tam nebude chodit, tam je jedna. Ale čemu? Něco tu chybí. No. Zámek je rozbitý, nemůžu ty dveře otevřít. Začal dveře, nemám peníze. Ale zase si myslím, že ještě kdy. Ještě jiný co. Telefon nefunguje. Tohle, jak je nefunguje. Aha, začínám z druhé strany. Možná jako něco. Exitem. Hm? Je to zaseklé. No, je to zase. Se divím, když se koukám na... Bože, když jde save, že jo? Nejde si, že tohle bylo save. Myslím, že to jsou ty telefony, no. Ještě jo? Jo, na číst.
A sex is in there. What the fuck? No, to je pořád. Já už chápu, já mám snít vodu, bože, je také po... Aaaa. Rozbité. Byl bych hopý, kdyby se toho dotknul, když stojí ve vodě. A jo, my to musíme dělat, prostě. Kolo, musíme. Měří kolo. Dobře.
se až posouváme. Ale tam je... Co to se je? Začneme ze strany. To je taky. Kde je chod? Zavík je rozbitý, jde mu... Aha. Čiže jaké informace? Venu z nařadí, nejte vyvrát. Je tu pacient, prosím, pospíšte si PS. Je za kuchyní vedení. A teď mají do ty kuchy. Jenom co jsem asi... Co se... Ošetřovna. Dobrá, ošetřovna. Tak jenom asi mky nic nezajímají. Zajímají. Nebo to už všechno cekají. Takže jít. Sem. Šimka na léku. No, si jasně. To se už pochopíš, že jde postavit, jaký chce. Je už tam pořád klíč. Kuchyňu. Bude, že jo, tam je.
než to. Máš dobu, že tam přištujeři. Pěšky, to se nechci, jo.
bylo, to by si dali. To bylo jako airpipe, ale není to vlastně někde. Ježiši, musím to říct, oni nejsou vlastně. Takže jsem klíč. A šínky. Hej, hej ty! Jsi v pohodě? Asi bude jít, kámo. Hej, a když jsem... Ne, zpět. Zpět bych. Idealně. Jsi spadal. Tak jsi si... Hej, hej! Látám. Jo, na tom fakt není. Ale brach chapský. Pokoj na zemí. Co? Ty jsi jako tu ďábelici, že jo? Čiže, ne, to není co odevšíná. Ne. Rozbíte sko, že jo? A my se jí věci co dám, to je pohájá, ale to je tahá, můžu jiskat. Jen tu dveř. Co píč, jo? To je nebylo píč, jo, ale já se zjistit, že to je dobro. Ten atom tak nebyl. Ten atom tak nebyl. To je nic. To je dvojka, co je dvým patce? Když tak tu vedeš sorry. Samozřejmě, že? Dobrý je patra. Víš, že skrz tu dvým patce to nemá, nebo máme? OK. Dvě patce, no. Ale tak tady už jsou zase pokoje, no. Takže jde na pokoju. Jsou zelenký zrci. Tajemství pokojů je snadné bez pochyb ho rychle odhalte. A komu mám dovolit? Páky zase. Od? From memes. Ne, nebo ne. Ne, jsem vole. Vypadá jako to třetí patr. Dneska na mě něco začíná. Pokoj se mrtí? What the? Že víš, že jsem vole. Tak outrást, tohle, ale... ...hlové podobě. Čili, to je tady, že jo? No, asi. Tohle místo. Připadá mi to tu známé. Byl jsem tu už dávno. Tohle je nemocnice. Ne, to je šikop. Opět, já nejdu do toho pošetce. Ještě je tak dílný, že tady ještě chodilo ještě. Ale hej, ten se toho živí. Aspoň. To jsem obešel. Hej, tady to jsou ještě. To jsem se až pár. Tady to je jiný. Jsem se bál, že ne, nebude, ale ne. Ne. Říkáš, že tady dobu zaštíš, tady se to zbytí. Půjde ne. Nám skýt. To se štěpil. Pokoj s... Aaaa, sice dově, jo?
pokoj stáží. Co to se? Je to mizelná a divná fotografie, jak do jich jsem pověsil. To bylo ty. To bylo ten chlap, co nechám. Ne, takže mi nemůžu jen doplňovat. Cestelna, to by vám bylo pověst. Ok, tak naši uložený výběr, osm. Takže bylo, když to tady já dám, co já stavu. Jo, tady. A tady, ne. Ale vyslo, doktor Kaufmann nařídil instalaci kodového panelu na dveře operační místnosti. Nedokážu pochopit, kvůli čemu to chce. No, nicméně to není důležité. Pokud zapomeneš heslo, pamatuj si, že se skládá ze 4 čísel. Aha, to jsou ty čísla, že? Dobrý. Zajímavé je, že každé číslo odpovídá součinu první a třetí číslice je v číslech 4 různých místností. V první místnosti je TB, v druhé místnosti je pacient se srdečně onemocněním, v třetí místnosti je má holčička a čtvrtou místnost nedá vidím, protože ji obývá jeden podivný ořeá. Každopádně je hodně štěstí. A takže ho chtěla dešta. Okay, nikdo. Okay. No, tak není se nikdo. A ty pak já to je dobrý. Jo. Kde se stává? Byla to na sleši sami, že? Já mám sleši. No a teď se jako zase jde. Aj jo, já už chápu. No jasně, zase tu, aha, zase pojít. To je blížej. To je výtah, co si myslíš. Můj bože, to je blízký srdce. Brzy budu moci jít domů. Díky bohu, po mně je to hrozné. Nemám rád, to bude nemocnice. Jedu je strašné. Porání z doma. Uvařeným jídlem je tohle prostě hovno. Dokonce i fast food mi začíná znít dobře, jako mě toho tu není vůbec co já. Tenhle pokoj je prostě příšerný, myslel jsem, že by není být, když ho právě opravili. Pravdou je, že třetím podraží
objevy už dokončují. Z toho, co se slyšel, je, se z toby opakují 302, zřídil a zavrhal jedno z pacientů. Podle všeho našel jeden z doktorů a nyní leží v válnici, ale to jsem jen zase. Osobně jsem to neviděl. Obchyt, jaký pacient, tady se jim hledám na to, jak je to hrozný. Víš, dokonem puku, který nejvíce boží byl nové stáju. Tak to jsem chápal, no, někdy ty věci jsou s tím i vejí přesně jako zlou, takže očím, že vás budete aspoň všichni. Ty, že to asi nic nevěřu. Každá místo má trojciferné číslo, musím vynásobit první a třetí číslo. Až ty si z toho všiml? Jasně, jo. Tak rozumím, že víš, prostě... Jak to on nutil. To je hodně divný. Nesou tu lidé, všichni mě chtějí zabít. Oh, no, no, to je naše něco, je? Mocnicích. Byl mi to prostě ještě, jo. Pokud mi prostě nedaří, že? Já to nic. Nedělím si, ne. Může jen za to mání, tak nevím, jestli to se dá. Operační se na to vynásobit. My si je byli a řídí. Dobře. Můžeme mávat. Ne. Špatné? Nemůžeme. To je to, jo. Tam je ten nes. Pokoj se mrtí. Jednička dále je to. Ok. By to věděl, by to byla psa, že jo? Tady je jedna, že jo? A tam byl taky daleko, než jsem. No, to je to sedíště. Dobrý opat, tady se někam mějí. Ha, jo, peníze. Styl. Dvojka tady je. No, to se bude asi. Tady. Tady nahoru, pak tady, pak tady, tady a tady je těch místností, které jsou strašně divné a tady jsou ty down, up, jo, jo, jo. Může nejít to ve trojice, ne? Jako ne, tady se ale tady. Přijím patře. Ještě jenom děkuji. To je divný, že by tady jako ty doktor si to takhle zapomněl a řekli si ovej, ovej, nechám tady. Ok, vítej, co by to taky měl být. No jasně, pane, to je to místnosti a dám tady, jo. Myslím, že se už byli, tady mě ujistný. Můžu. Já můžu jít, myslím, že jsme to naučili, vlastně, a tam běží. Jo, jo. Užijte to sodiště, ale všichni se zemře. Všichni nemůžu se zemře. A, my jsme nepřeli.
Hmm. Hmm. Not shit. Takže jde do jedničky, jo. Bitch. Jo, bitch je jako, jo, basement, jo. Bitch je basement. Sklep, jo. Ale je dobře udělaný, jo, sklep. Jo, to je dobře. Jej se v jiníčce. Kuchyň na zajezdění a zvací. Já si kusím, že jo. Jo. Tak to nebo. Je tu služinu bydlej. Tomorrow is...